Ja som si všimla, že aj keď si bola malá, tak v jednom takom dokumente o tebe ste chodívali na zabíjačky. To ťa ako ovplyvnilo? No, tak som vegetarián. Ty máš aj takú značku, ktorá sa volá Zvrhlý vkus. Je tam, to tak. Tam tvoríš bižutériu, rôzne drobnosti a tak ďalej a tak podobne. To je inšpirované, lebo tam sú tie zvieratka často trpiace, krvácajúce, očko im visí podobne. Toto ťa inšpirovalo vlastne už v detstve, pri tej zabíjačke? Je to možný. Rozumiem. Ja teraz rozmýšľam, že či vlastne ja neviem viesť rozhovor, alebo že... Ja sa hrozne omlúvam, ja nie, ty som si, tak ako málo mluvná. Nie, ty si extrémne zlatá, ty si veľmi milý človek a ja vôbec nechcem, aby si bola iná, než si. Nechceš vodu? Máme si vodu, zatiaľ nejako ako to vyriešime, takto. Inak ty ma, no zase pozor, ale istá extrovertnosť v tebe musí byť, lebo veď ty máš hudobnú kapelu, teda mala si, ktorá sa volala Muženy. Muženy. Vy ste mali... Aký ste mali vy repertoár, k akej hudbe ste inklinovali? Tak texty vlastne vyšly z takové liriky záchodových nápisů. Že vlastne jednou jsem... Jednou jsem v pohostinství našla nápis Jsem v pohodě a mám ho velkýho. Plus telefonní číslo a tohle mě jako inspirovalo k sepsání několika dalších hudebních textů. A vlastně dala jsem se dohromady s mojí spolužečkou Janou Besmákovou a ta Jana Besmáková ty texty hrozně ráda nahlas někde recitovala. Že recitovala alebo zpěvala? Ne, právě ona vyloženě nejdřív jenom recitovala. A predtým ľudí upozornila, že cituje nejaké už napísané dielo, alebo to len tak pustila zo seba? Tak to pustila zo seba. To tak pustila zo seba. No. A hrozně dlouho jsme to nedokázali zhudebnit. To je zaujímavé. Vy ste museli byť veľmi zaujímavá dvojica, si vás tak predstavujem. No. A pak vlastně jsme tak jako doufali, že ta dráha popstar by nás učinila žádanější. Ako? Žádanější? No, nějaká ta dráha popstar žádanější, jako kde v očích mužů jsme si mysleli. Aha, no, okay. Takže jsme jako tu kapelu nakonec realizovali a využili jsme dětských klávesek a jejich přednahraných melodií. A podle toho se jejich přednahraných melodií? No, přednahraných melodií. Čiže v podstatě si ba stlačila nějaký gombík. Já jsem stlačila gombík a Jana operní zpěv. Čiže ty si strážila ten dětský, tu dětskou klávesu a ona zpěvala Jsem v pohodě, mám ho velkýho. Nějak takový ty texty byly. A kde jste tak účinkovali s tímto? Tak měli jsme turné. Mali jste turné. Že vlastně úplně první koncert byl na benzínce u Slaného. Pak jsme ještě jako objeli další, třeba na Fresh Flash v Praze, si nás pozvali jako čerstvé maso. A pak jsme hráli u Jany na škole. Ako? U Jany na škole, ona v té době jako psala disertační práci na pedagogické fakultě. Takže jednou si nás tam pozvali, že měli dny výtvarné kultury, tak jsme tam taky vystoupili. A pomohlo je to při té disertačce, alebo? To těžko říct. Těžko povede. Takže mali dost vystoupení, to turné? No, to turné tak jako jelo, pak jsme hráli různě po vernisážích. Ale pak jsme zjistili, že se nám vlastně během vystoupení kumuluje trapnost. Že vlastně jako slabší jedinci odcházeli z místnosti. Mně se velmi páčí pojem kumulovat trapnost. No. Já to poznám, ale to je někdy oslobodzujúce, ne? No, jako nám to až tak nevadilo. Však. No. Že vlastně vy jste se necítili trápně, ale to obecenstvo to nějak. Lebo asi tam byl někdo, kdo nemal až tak velký a nebyl až tak v pohodě. Tak radšej odišel. OK.
A jinak obecenstvo, když reagovalo aj pozitivně například? Tak jo, já myslím, že na závěr vždycky zatleskalo. Mm-hmm. To je pekné, že si to tak vysvětluješ, že ono to tak může, nemusí být. A potom jste skončili s touto činností? No, my tak říkáme, že jsme se rozpadli. Ono je to jako kuriozní v tom, že jsme byli jenom dvě, ale mm-hmm. že vlastně my jsme, nám to troskotalo na tom, že na těch kláveskách byl ten repertoár omezený. Jasné. Jako těch melodiích.